Zdravíčko, dámy a pánové, opět vás vítám u dalšího videa a dneska trošičku na vážnější notu, protože se podíváme na ty nejlepší podvodníky na internetu, ale mohou být i mimo internet. Jak? To se dozvíte v dnešním videu. Každopádně bych vám chtěl předem moc poděkovat za vaši podporu, jste neskutečně skvělý. No a tímhle tempem se určitě brzy dostaneme na hranici 700 odběratelů a pak šupky dubky do tisícovky. Chceme totiž nějaké ty výhody na YouTube, aby jsme mohli naši komunitu více rozšířit. Takže šup dolů, pokud nemáš ještě u mě odběr. Rozhodně to naprav, stojí to za to, věř mi. Každopádně my se teďka už podíváme na celé téma tohoto videa. Podobně se usadte, dejte si něco dobrého k pití, třeba k snědku a začínáme. Mé jméno je Frajer. Jak už jsem říkal, podvody jsou všude kolem nás. My se ale podíváme na ty, kterým můžeme předejít jedním zmáčknutím tlačítka. A tím jsou telefonní hovory a podobně. Týká se to prostě vašich mobilních telefonů, případně smartphonů, chcete. A je to tak, že prostě se vám objeví nějaké neznámé číslo, vy ho zvednete a už vám jdou nabídky. Může to totiž být jak z České republiky, z Ruska, to už se mi taky hodně stalo, že jsem to zvedl a tam se mi prostě ozvalo privět a už jsem věděl, že jsem válil. Ne, tak to nefunguje. Vy prostě, jakmile vidíte, že číslo nemá plus 420 před sebou, jasně, může vám někdo volat z jiného telefonu, zná vás, zná vaše číslo, vždycky to zvedněte, ale nedělejte chybu, pokud teda nepodnikáte, nebo nepracujete pro nějakou firmu, neříkejte hned vaše příjmení. Prostě řekněte nejlepší slovo, co můžete říct, prosím, a teď čekáte, kdo se ozve. Buď to se vám ozve hned kamera, který řekne, jo, čau Ondro, prosím tě, to jsem já, jo, dobré, v pohodě, víte, kdo to je. Ale jakmile vám to začne nabízet, je to čistě vaše volba. Buď to nabídku celou vyslechnete, případně přijmete nebo něco, nebo ji, jak já, instantně odmítnete, blokovat číslo, odeslat operátorovi na blokaci a nazdar pipi. Pokud ale chcete vědět, jaké číslo vás denodenně otravuje a nejste si jistí tím číslem, a pokaždé je vždycky prvních 6 čísel většinou bývá úplně stejných a to třetí, to poslední trojčíslí je většinou jiné, to se mění. A pokud si chcete být 100% jistí, co je to za číslo, normálně si odejte do Google vyhledávače a většinou vám to hned první stránka, co vám tam najde, je tam vždycky rozepsané, co to číslo je, kdo volá a podobně. Doporučuju to, už jsem si takhle zablokoval přes 50 čísel a funguje to. By the way, dneska jsem si dal mikrofonek trošičku dál, takže do něho nebudu zavazit kapuci jako v posledním videu o Kelvinovi. Jenom taková odbočka, já vím, nezajímavé, že? Potom jsou tady samozřejmě e-maily. E-maily je sekce sama o sobě. Jenomže tam se dělí podvodné maily na dva tábory. Ten jeden je prostě klasika. Vidíte e-mail, většinou to chodí hlavně do spamu, to si hodně pohlídejte. No a tam prostě vidíte, že ty adresy, různé kliky, jaký zdědil jste, jo a podobně, nějaké nabídky okamžitě instantně vymazáváte a nebavíte se. Co je ale horší, už jsou potom maily přímo od společností, uvozovkách od společností, neberte mě úplně za slovo. Datart, Apple, na to si dejte hodně pozor, malem se na to naletěl i já. Tam to bylo Datart, Apple, Tesco, jako prodejnů, myslím, že i od OK už mi to přišlo, Alza určitě a ještě pár dalších. Jedná se o to, že ty e-maily, když rozkliknete, je to klasická podpisová stránka. Vypadá to úplně jako originál, ale jak se dozvíte, že se jedná o podvod? Vyzývá vás to k zadání vašich údajů a jakmile to po vás chce zadání údajů, pryč, blokovat pryč lidi, neklikejte na to, už vůbec se nepřihlašujte, protože tím jste automaticky ztratili vaše Apple ID, určité účty, pokud máte na stránkách a podobně. Fakt se tomu vyvarujte, je to nebezpečné. Já osobně jsem takto naletěl Apple společnosti málem, protože mi přišlo, že by chtěli ověření hesla, abych zadal svoje IDčko, heslo a podobně. A díky bohu, že jsem si na poslední chvíli všiml jednoho krásného detailu a teď mě dobře poslouchejte. Stránka vypadá jako originál, jo, je tam logo Apple, je tam ta společnost, odkaz, jo, teď máte tu stránku na změnu toho hesla, zadání údajů a podobně. A vy, když sedete úplně dolů na tu stránku, většinou to tak bývá, někdy to bývá už přímo v mailu, někdy to bývá až na té samotné stránce. Si všimněte, že normálně je všechno napsané česky, ale dole se objevují divné znaky, takové písmena, které se určitě v české abecedě neviděli. Jakmile se to tam vyskytuje, okamžitě pryč nahlašovat a už vůbec nevyplňovat. Protože tím automaticky, vy když tam zadáváte ty údaje, tak jim to píšete na server, oni si to stáhnou, změní heslo a vy už se tam nedostanete už vůbec. Většinou v tom mají prsty Čína nebo Rusko. Je to už ověřené a je to fakt. Jo, takže dejte si na to pozor. No a třetí sekce jsou samozřejmě pošťáci. Teď nemyslím Českou poštu, nemyslím Pepelko, nemyslím DHLko a podobně. Ne, myslím tím takové ty balíčky, které jste si objednali a musíte zaplatit. To znamená,
Čiže pošlečkám, dávám balíka. Vy jste ten a ten a ten, tady máte balík, odepište nám to, přeberte si. Bum, balík 500, bum, balík 1000, bum, balík 2000. A tak si to násobí, dámy a pánové. Nedělám si srandu, mě osobně na mé jméno už přišlo tolik balíků, že si musím vždycky, když už mám něco mezi tím objednaného, tak si musím hlídat, jestli je to ono. Ale když vím, že jsem si nic neobjednal, když vím, že na žádný balík nečekám, proč bych ho měl přijímat? Jasně, pokud zjistíte, že jste ho měli přijmout, že vám to fakt někdo poslal, dobré, tak ještě jednou mi to pošli, už budu vědět. Ale když víte, že jste si nic neobjednali, neberte to. Berete jeden a už platíte automaticky všechny, co vám o té společnosti budou chodit. A věřte mi, že ty společnosti si to mezi sebou řeknou. Takže pozor na takzvané podvodné balíky. Já to velkou neplechu a spousta lidí kvůli tomu bohužel skončila v exekuci a byl bych velice nedal, kdyby jedni z mých fanoušků skončili také v exekuci a odebrali jim aj odběr. By tam dali na ten odběr tlačítko exekuce a už bych byl úplně v prdeli. Takže to jenom takhle krásek to. Rozumíme si. Pozor na ty podvodníky, jsou na každém rohu. Chápeme si. Jenom tak pro zajímavost, ať už máte účet na cokoliv. Vždycky používejte dvoufázové ověření. Nejlépe otisk prstu, případně zaslání SMS kódu a podobně. Je to nejlepší a máte tak jistotu. Takže lidi, tohle bylo z tohoto videa všechno, já doufám, že jsem vás případně poučil, já se s vámi už v tuto chvíli loučím, mějte se, podívej se na některé z těchto videí, jsou určitě super a doporučuju a budu se na vás těšit opět v dalším videu, takže se lidi mějte a ve zdraví, čus.